Já by som bol rád, keby sme si zahrali hru pro neslyšici. Vysvetlím ti, o čom je hra pro neslyšici 1, a to konkrétne teda, ja budem rád, ak si tú úlohu na seba zoberie Michal, lebo ja v tejto polohe mám veľmi rád, egoisticky. Bude všechno prekladať v hre pro neslyšici do řeči pro neslyšici, hej? Budeš farmaceutický odborník. Ako lekárník. Ako lekárník, hej? Čiže budeš odborník na asi léčivá, léky, byliny a tak ďalej, hej? Samozrejme. Myslím si, že to aj sedí. Ako šroubky třeba, nebo Možná aj, jo. Možná ve volných chvílích třeba, že si něco montuješ, jo, ale... Může to být nějaký odborník, specialista na něco? Jenom říkám, abyste jako... Já se pokusím tlumočit, co jako budu moct, jako když jsem školený, já bych nerad, abys to... Jako, teraz by se dohodli s Petrou právě, že byste mohli být taká ta alternativná medicína, hej? Že si ta odborník na alternativnou medicínu, to je způsob nějaký úplně jiný, jak je standardní, hej? Takže nech se páči, začíná se hra pro neslyšící teraz. Dobrý večer. Dobrý večer. Vážení televizní diváci. Je mi ctí a svátkem přivítat dnes u nás ve studiu pana magistra Ledvinu. Pane magistře, vy jste původním zaměřením dentista. Je to pravda? Dentista, je to pravda? Ne. Tuhle pomluvu bych chtěl vyvrátit. Já jsem byl kožař. Tedy dermatolog. Nicméně my jsme si vás dnes do studia pozvali díky tomu... My jsme si vás dneska do studia. Že vy vyvíjíte novou metodu léčby zánětu mozkových blan. A ta metoda je založena na... Na louhování holubých brků. On je dement. Jak jste na to přišel? Jak jste na to přišel? Na to jsem nepřišel na, já. Na to nepřišel. Ale můj německý kolega... Můj německý kolega... Který už jako malý špunt... Zobal prášky. Zobal prášky. A v jeho rodné vesnici... A v jeho rodné. V Německu... No. Přesněji řečeno, ve východním Německu... Ve východním Německu. Sledujte vaše oblíbené pořady stále zdarma na Prima+. Nejlepší zábava v celé galaxii.